Zdravíčko, dneska je krásně, no, jelikož můj Milášek je v servisu, tak já jsem dostal tohle jako zápůjčku F900XR. Samozřejmě není potřeba nějak dlouhosáhle představovat, každý určitě ví, o co se jedná, jinak detaily jsou na internetu, je tam toho plno. No, je to samozřejmě úplně jiný šálek čaje, než to moje, to dá rozum, a já jsem jenom chtěl říct, že prostě ten quick shifter je strašný peklo, jak to tam začneš kopat ty rychlosti, tak no nic, posuďte sami. Ty krása. Prostě Saigon, rozumíš? Saigon jak chceš. Je little bit of Italian stuff. Třeba to trošku projet. Už tam na mě čekají, takže je potřeba to rychle pořešit, že to tam mělo být před hodinou. Ale, jak se říká, spěchej pomalu. Tady kritická situace, tady musíme přibrzdit, protože někdo by se tam možná chtěl připojit, ten možná pojede doprava, já potřebuje doleva, nebo respektive obráceně. Takže sklidníme trošičku a už nám tam padla červená a tady se pěkně zařadíme. Děkuji. Měli bychom ještě klidně popojedeš tam dopředu, ale jelikož je tam ta dodávka, tak se tam nebudeme srát. Protože bych se tam pak motal. Jo. Krása, mrkej na tohle. Pražský trafik v pátek 2.06 směrem na Barandák, který je rozkopaný. Takže to je taková vzpomínka. Třeba to bude v pohodě. Uvidíme. Uvidíme, jak moc agresivně a drze bude muset Tomínek projíždět, aby se dostal kam potřebuje. So far so good, not a problem, ok? Ty jeď prosím tě a ty uhní, vole. A už se nám začíná trošičku štoslovat. V pohodě. Barandák, druhý díl. Tak tady už jsme se trošku vyštosovali. To už doprava trochu zhoustla, ale furt to jede, dívej, šikovnej borec. Furt to jede. Není to zas až tak hrozný. Zlí jazykové a média tvrdili, sorry, tady se tě ještě naseru. Zlí jazykové tvrdili, že to bude úplné peklo a že to prostě jako nepůjde a ku podivu to jde i v pátek odpoledne, no, tak a borci tady už kutají, děj. Nevím, no, ještě by to chtělo omrknout, jak to bude v pozdější hodinu odpolední, anebo jak je to ráno, ale nejezdím tu dma vůbec, takže to je mimo mě. Ale dobrý, čekal jsem to, že to bude horší. A je strašný horko, je mě, ty vole, kolik je 30 stupňů a popět jsem si vzal ještě mikinu. Magor! No jasně, protože v tom našem bytě je zima, že jo?
Tak jsme tady. Jo, ty blinkry, na to si taky vůbec asi nemůžu zvyknout, to je strašný. Ale všecko je o zvyku, takže furt nemel. Tak to jdem omrknout, kde pak ji máme? Našu milunku. Někde tady určitě bude. Ano, uživitím. Tohle samozřejmě není ona. Ale tam je ten macíček, tam je ten macíček. Tady zaparkuju tady tohle. Ježišmarja, hruza. Je. Tady je. No, dělá se to jak prase, dívej se na to, voli, takhle se to dělá, kurde. Takhle se to nedělá. Trochu slušnosti, kámo. Tak to dej správně, jo. Tak, lehučky. Tak, prosím, tady to máte, děkuju, nashledanou. A tady máme, nazdar. Jak se daří? Jdem na to. Tak jdem na to. Jeda. OK. No jo. To je jiné brumláníčko. Na tohle to asi nenasednu. Ježišmar, tak jednoduše. Ty vole. Hustý. No jo, to je o něčem jiným. No jo, to známe. Bomba. Bomba. Jak mě to posunuli ty řídítka, sakry, doufám, že to je stejně. Ukaž. Já vám to tady... Jo, pěkně postaru, kámo, vole, spojku musíš mačkat, když chceš řadit nahoru. To je jiný mazlík. Jo. Hustý. No, brzdy nebrzdí. Vysoký to je jak kráva. Tutok jedu. Ty jej taky, ty chuligáne. Ježišmarja, kam se to do prdele jsem se vetřel. Tutok se jezdí s motorkou přece. Tak jak se dalo předpokládat, cesta zpátky to je větší Saigon. Ale naštěstí jsou řidiči ukázení, takže se to dá krásně projet. To je jak kdybych byl tak na základce, jak byly ty kozy v tělocviku, přes který se skákalo. Tak to je, jak kdyby seděl na nějaké koze, to je fakt strašný úplně. Ještě jsem na tom XR moc nejezdil, abych si na to nezvykal. Ale jako hnedka první co, tak mě přijde teda, že to jako moc nebrzdí to moje. A už jsem tam chtěl kopat kvalty, ale bez spojky. Ale samozřejmě KSO je lepší. Aspoň to vole nechrochtá, ty vole, jak nevím, ten motor byl strašný. Tady ten pěkně brumblinká. Brum. Sedím. Jo, už je to asi dobrý, ale jak jsem z toho vyjel, tak byla prdel, to jsem si myslel, že fakt jako nedojedu. Dívej. Haha. Aspoň. Brumbla.